Dobrý den, jmenuji se Petra Součková. Ačkoliv jsem na vysoké škole studovala jiný obor, psychoterapii se věnuju už asi 12 let. Absolvovala jsem výcvik v gestalt terapii v Praze a poté postgraduální výcvik pro práci s dětmi a adolescenty a nakonec také výcvik práce v hliněném poli u jejího zakladatele, pana profesora Deusera v Německu. Největší zkušenost mám práci s dětmi, ale během ní jsem zjistila, že vlastně je potřeba pracovat s celými rodinnými systémy a že vlastně proto, aby děti se cítily dobře, se především musí cítit dobře jejich rodiče, jejich mámy a tátové. Takže v posledních letech vlastně pracuju možná mnohem víc s rodiči než s jejich dětmi. Co ale vím a jakou mám zkušenost, že vlastně nemá smysl v naší práci hledat viníka toho, proč se nám někdy daří špatně, ale že je lepší hledat to, co funguje, to, co nám, to, co je vitální, to, co je živý a to, co vlastně funguje, protože jinak bychom tady nebyli a jinak vy byste asi nepřišli na to hledat nějakou pomoc. Myslím, že vám nemůžu upřímně slíbit, že vám určitě pomůžu. Ale to, co vám můžu slíbit, je to, že s vámi vydržím tak dlouho, jak vy to budete potřebovat, hledat to, co je funkční, to, co je ve vás vitální a na čem se dá stavět. Moc se těším, že se potkáme aspoň takhle přes obrazovku počítače.